teď už naše další dopolední téma. Nový ministr zahraničí Jan Lipavský se dnes zúčastní jednání šéfů diplomací zemí Visegrádské čtyřky a Turecka v Budapešti. Po Slovensku, kde byl ministr už včera, je to jeho druhá cesta do zahraničí v nové roli. A řešit tam bude mimo jiné i tak citlivé téma, jako je migrace. Kromě toho premiér Petr Fiala minulý týden řekl, že zákaz aut se spalovacími motory je nepřijatelný pro Českou republiku. Jaké budou vztahy mezi Českem a Evropskou unií za nové vlády? Téma pro následující rozhovor. Se mnou ve studiu europoslankyně Markéta Gregorová, Adita Charanzová. No a na dálku s námi ve spojení také europoslanec Evžen Tošinovský. Všem vám děkuji, že jste přijali naše pozvání a dobrý den. Dobrý den. Pojďme se povídat tedy o tom, jaký bude ministr pan Lipavský. Přátelé, jakou změnu teď očekáváte od české zahraniční politiky? Jak velký vliv na to, jak bude vypadat a chovat se Česká republika navenek, má právě osoba ministra zahraničí? Prosím, pan Evžen Tošinovský. Tak já myslím, že se to teprve ukáže, jak nakolik to bude osobní hra pana Lipavského nebo jeho přínos, anebo skutečně to bude vládní politika, kterou on bude zprostředkovávat. Já doufám v to druhé. Takže já pana Lipavského neznám vůbec, takže jsem spíš v očekávání, co se odehraje, ale věřím, že to bude hra vlády a ne jednoho ministra. Zajímá mě i, co si myslí europoslankyně Edita Charanzová. Bude to, předpokládáte, nějaká zásadní změna ve směřování české zahraniční politiky zosobněná panem Lipavským? Tak o panu Lipavském toho víme velmi málo. Říká to i vlastně kolega, který je z koaliční vlády, že o něm ví málo. Nemá žádné v podstatě zkušenosti s praktickou diplomací, což rozhodně bude jeho handicap. Uvidíme, co se mu podaří. Každopádně ministr zahraničních věcí je důležitá funkce, rozhodně bych ji nepodceňovala. A mě možná i trochu mrzí, že vlastně ve výběru těch ministrů tento rezort se mu nedávala taková velká důležitost, jakou by se měla dávat. V minulosti jsme tam měli velké osobnosti, lidé, kteří měli bohaté zkušenosti ze zahraniční politiky, z diplomacie. To není případ pana Lipavského. Jestli se česká zahraniční politika nějak výrazně změní, upřímně si to nemyslím. Zatím, tak jak jsem četla to vládní prohlášení, nevidím tam nic, co by mě zásadně překvapilo. Jak velký vliv bude mít pan Lipavský, váš ministr, na směřování české zahraniční politiky? Můžeme se inspirovat třeba u minulých ministrů zahraničních věcí, kde jsme viděli, že ačkoliv do velké míry naplňovali i to prohlášení vlády nebo směřování vlády, tak do nějaké míry si samozřejmě dělali i vlastní diplomatické kroky. Například pan Kulhánek byl velice servilní vůči Číně. To od pana Lipavského rozhodně neočekávám, takže si myslím, že naopak se staneme sebevědomější v prosazování našich zájmů, ne zájmu Ruska nebo Číny, a budeme silnou zemí v rámci Evropské unie i našich transatlantických vazeb. Jedním z hlavních témat té dnešní schůzky Visegrádské čtyřky mají být uprchlíci. Členské země Evropské unie se zavázaly, že přijmou kolem 50 000 uprchlíků z Afghánistánu, většinu z nich tedy Německo. Jak se to týká České republiky a zemí V4 a jak důležité je, a to je otázka pro všechny, a všechny vás nechám odpovědět, jak důležité je v tuhle chvíli, v době pandemie, to uprchlické téma nebo téma migrace. Zdá se mi, že bylo odsunuto na vedlejší kolej. Dita Charanzová, prosím. Rozhodně ne v Bruselu. Je tady velké ponaučení z té krize z roku 2015 a v podstatě připravujeme nějaké nové nástroje, jak se připravit, kdyby přišla nějaká další podobná vlna té vlně v roku 2015. Takže to spadne možná i na české předsednictví, pokud to Francouzi nedokončí, vlastně vyjednat, jakým způsobem přistupovat k migraci jako celku, že musíme víc vracet lidi z míst, odkud přicházejí, že musíme lépe chránit vnější hranici a dívat se opravdu na ty problémy v těch zemích, odkud uprchlíci přicházejí. Co se týká Afghánistánu, ta situace tam je katastrofální. My musíme se podívat na to, jak více finančně pomáhat. Evropská unie tam bude dávat další balík peněz a musíme vlastně se snažit o nějaký dialog s tou tamní vládou, ať už se nám líbí nebo ne. Teď otázka stejná pro Evžena Tošinovského. Zdá se mi to, nebo je to tak, že Česká republika se trochu tváří, jako by migrace vlastně neexistovala?
No, já si nemyslím, že se tváříme, že neexistuje. On to překryl covid, protože ten je i u vás v televizích, je na prvním místě, je to pochopitelné, je to kritické, dotýká se to každého občana. Takže ta migrace byla jakoby tím, tou velikostí té krize covidové posunuta, ale týká se nás, bude to zase velmi složitá debata, jak k tomu přistupovat. My nemůžeme strčit hlavu do písku a tvářit se, že teďka v té Evropě nejsme. Nebude to pro nás jednoduché a i to, jestli to spadne do našeho jakoby toho půlročního předsednictví, tak budeme samozřejmě vystupovat jako ti mediátoři a o to se nám bude komplikovaněji říkat naše stanoviska. To tak migrační krize se může odstartovat ve větší míře, protože skutečně se ta situace v Afghánistánu zhoršuje, aspoň podle těch zpráv, které přicházejí. A my budeme tomu vystaveni a já doufám, že komise nebude tak, jak si jednat chaoticky, i rada, že se na něčem zhodne rychle a hlavně, aby dala přesná pravidla, jak se budou chránit hranice a jak zároveň ti lidé budou procházet velmi rychlou lustrací, aby nedocházelo k těm nešťastným situacím, tak jak to bylo minule. Takže myslím si, že tento rok bude velmi komplikovaný i z hlediska migrace a troufám si říct, že může být jeden z těch bodů, jako je migrace, energetika, covid problémy. Takže složitá situace pro nás. Zajímá mě i názor europoslankyně Markéty Gregorové v tom smyslu, jaký teď bude postoj České republiky k migraci, jak aktivní možná bude, lepší otázka. Tak právě, jak už tady zaznělo, to české předsednictví, které se má dít už příští rok, by mělo mít na stole i ten nový migrační a azylový pakt. A domnívám se tedy, že i ta současná vláda se tomu bude intenzivně věnovat. Také, když se vrátíme k tomu tématu V4 a toho, co tam právě ohledně migrace budou probírat, tak pan Lipavský se chce hodně apelovat na to, aby to bylo řešeno evropsky, nejenom v uzavřených kruzích nebo dokonce individuálně, jako právě třeba dělalo Maďarsko se svými ploty. Takže myslím si, že i to je to, co teď na té evropské úrovni, také jak už teď tady zaznělo, že Evropská unie rozhodně migraci neodsunula na druhou kolej a věnuje se jí intenzivně, takže by se to na té úrovni mělo řešit. Té dnešní schůzky Vyšegrádské čtyřky se má zúčastnit i turecký ministr zahraničí. A jeho účast je na snadě. Turecko slouží jako výchozí země, řekněme, pro migranty směrem do Evropy. Jaký je postoj, myslím, Česká směrem k Turecku? Jaké jsou vztahy Česká republika, Turecko? Jak důležité je mít právě dobré vztahy s Tureckem i s ohledem na to, co tady říkáme? Je důležité být sebevědomými partnery, pokud budeme partnery, protože nemůžeme samozřejmě přehlížet ty věci, které Turecko dělá a nejsou v souladu s našimi hodnotami, ať je to porušování lidských práv, zavírání novinářů nebo ta participace na útocích Azerbajdžánu v Náhorním Karabachu. Takže tam si musíme, když to tak řeknu, dupnout a být jasní v tom, co chceme, ale zároveň ty vztahy současné jsou, řekněme, poměrně neutrální, nejsme ani nepřátelé, ale ani největší přátelé, a tak si myslím, že by i nadále vláda měla udržovat, snažit se o konstruktivní dialog v tam, kde konstruktivní dialog musíme vést, ale zároveň dávat najevo, že nesouhlasíme se vším, co turecká vláda dělá. Mluvili jsme o vztahu Česká republika Turecko, možná ještě důležitější je vztah Evropská unie Turecko. Jak ten se daří, řekněme, udržovat na té solidní úrovni? Já jsem ráda, že k té schůzce Vyšegrádu s panem ministrem Čavušoglu dojde, protože Turecko opravdu nám velmi pomohlo při té poslední migrační krizi. Můžeme se na ten deal, který byl sjednaný, na to, co se dojednalo s Tureckem, dívat různou optikou. Faktem je, že nám Turecko pomohlo v té migrační krizi. A na jednu stranu vlastně se snaží, má tam jedno z největších počet vlastně uprchlíků, migrantů na svém území a
Evropa, Evropská unie mu finančně pomáhá. Samozřejmě se musíme dívat na to, jak ty peníze se s nimi nakládá, jestli jdou na ty místa, kam by měly jít, na ty projekty těm lidem a tak dál. A tohle všechno je momentální náš vztah mezi Evropskou unií a Tureckem. Samozřejmě otázka lidských práv, právního státu v Turecku, to je něco úplně jiného. Evropský parlament několikrát k tomu vydal své usnesení, kritizovali jsme to a je to něco, co máme i v rámci našich vztahů s Tureckem rozhodně k řešení. Ale z hlediska migrace Turecko je náš klíčový partner a je dobře, že přijde i na řadu ta schůzka Vyšegrádu s panem ministrem Čavušoglu. Pojďme se teď v těch tématech posunout dál. Vyšegrádská čtyřka má v Bruselu pověst, řekněme, zlobivého dítěte. V případě Polska se dokonce mluví o odchodu z Evropské unie. A tak mě zajímá, jak se právě v Bruselu dívají na nás. Není to právě ta V4, kdo se tam brání přehnaně ambiciozním, řekněme, plánům, jako je Green Deal, co si myslí Evžen Tošenovský? Tak V4 v Bruselu my ji trošku přeceňujeme. Myslím si, že my vnímáme V4 jako nějaký velmi silný klub, který Bruselem otřásá, ale ono to tak úplně pravda není. V parlamentu vlastně V4 neexistuje, pokud vím. Jsou to kontakty s jednotlivými poslanci nebo mezi jednotlivými poslanci a mezi jednotlivými zeměmi. Ale V4 je dobře, že se baví mezi sebou nejbližší země a nás spojuje hlavně ta historická zkušenost s komunismem, která byla katastrofální a tuhle zkušenost nemají ve Francii, ve Španělsku a podobně. Ale V4 někdy, možná se to někdy i hodí Bruselu nebo chcete-li komisi či radě, jako dávat dohromady, ale oni tomu velmi dobře rozumí, jak V4 funguje, protože těch témat, které nás spojují, to je třeba ta migrace a to, co jste říkal, Green Deal, protože ten dramaticky dopadá a bude ještě víc dopadat na ty postkomunistické země, které my si pořád neseme tu zátěž. Takže v té věci budeme postupovat asi hodně společně, ale zase budou témata, která i v rámci Green Dealu, kde ty jednotlivé země hrají zcela samostatnou hru. Maďarsko ve vztahu k Rusku, což souvisí s energetikou, je jiný, zcela jiný hráč, než jsou Poláci, kteří historicky jsou velmi citliví na vztahy s Ruskem a energetikou. Pro nás zase nás rozděluje, i když mnoho máme společného, tak nás rozděluje s Polskem nevyřešený, dosud nedořešený problém Turova, což je pro Poláky skutečně kruciální problém a naše hloupá žaloba vůči Polákům tomu nijak nepomohla. Takže Vyšegrad bych skutečně nepřeceňoval. Je dobré, že se bavíme, je dobře tyto aktivity vést, ale Vyšegrad nám nepomůže v rámci našeho, protože v rámci jaderných věcí budeme muset hledat víc přátel ve Francii a podobně, takže nepřeceňoval bych Vyšegrad. Dámy, pokud chcete okomentovat situaci třeba kolem česko-polských vztahů, teď je ten vhodný moment. Pan europoslanec Tošenovský říkal, teď si nejsem úplně jistý, nešťastná žaloba, tuším. Zajímá mě, co si myslíte, Vita Charanzová? Já bych spíš obecně řekla, pan Tošenovský říká, nepřeceňoval bych Vyšegrád. Na druhou stranu tato vláda dala Vyšegrád skoro na stejnou úroveň, jako je Evropská unie a NATO. A vy, jak jste to uvedl, tak to je opravdu něco, co slýchám v Bruselu, že kolegové říkají vlastně, o čem ten Vyšegrád je, akorát jste zvedli prostě migrace, chcete dávat stopku na plno věcí. A já jim na to odpovídám, že je to naše regionální spolupráce, kterou založil prezident Václav Havel. A už jenom to, že třeba se koná dneska setkání, kam přijede turecký ministr zahraničních věcí Čavušoglu, ten by asi v jednom dnu nenavštívil Budapešť, Bratislavu, Prahu, Varšavu. Prostě je to nějaká platforma, kdy my jako region můžeme komunikovat i s těmi třetími zeměmi a snažit se o koordinaci tam, kde to dává smysl. Ne vždycky se nám to daří, s tím souhlasí, máme témata, které nás rozdělují, ale úplně pan kolega říkal, nepřeceňoval, já bych to ani
nepodceňovala. Já třeba v Evropském parlamentu mám kolegy, s kterými se stýkám z Vyšegrádu, dělám s nimi společné i některé aktivity, protože mi to dává smysl. Takže pojďme se dívat na to, co Vyšegrád nám může přinést. Rozhodně by to nemělo být jediná platforma, jediný klub, ve kterém budeme fungovat, s tím souhlasím. Budu ráda, když pan ministr po návštěvě Bratislavy a Budapešti pojede třeba do Berlína nebo do Paříže, ale zároveň je to platforma, která nám slouží a měli bychom ji využívat. Zajímá mě i názor europoslankyně Markety Gregorové právě na Vyšegrádskou čtyřku, respektive na to, jak tuhle skupinu vnímají evropské instituce, potažmo tedy váš úřad Europarlament. Já ještě vzhledem k tomu, že pan Lipavský je z mé strany a mám více informací, co se vlastně bude i dít na tom setkání V4, tak navážu na paní Charanzovou s tím, že ano, je to velice praktická platforma pro setkávání. Pan Lipavský se tam právě má teď možnost najednou setkat hned s několika protějšky, právě včetně i polského protějšku, se kterými chce řešit různé věci, například ten Turov. Takže z tohoto ohledu ano, je to praktické. Z toho pohledu evropské úrovně. Tady musím souhlasit s panem Tošenovským v tom, že tu V4 možná i trochu přeceňujeme, a to i v tom vládním prohlášení. Opravdu se jedná o, řekněme, tu platformu poskytující jisté praktikality, které už tady zazněly. Nicméně není to platforma, která by reálně něco prosazovala. Je to diskuzní platforma, kde se možná na něčem shodnou, možná na něčem ne. Nicméně nic víc to není. Takže když to tak řeknu, to, že máme nějakou historickou společnou zkušenost a minulost, neznamená nutně, že ve všech ohledech spolu potřebujeme budovat i budoucnost. Díky za vaše názory. Pojďme na další téma, o kterém se mluví. Premiér Petr Fiala prohlásil, že zákaz výroby a prodeje automobilů se spalovacími motory po roce 2035 je pro Českou republiku nepřijatelný. Nabízí se otázka, co s tím, a zdali jsme schopni bránit se případným nařízením Evropské unie. Prosím, Evžen Tošenovský. Tak jedna věc se platí. Evropská unie nebo legislativa Evropské unie nevydala žádný termín zákazu prodeje dieselových motorů, nebo jsou omezení z hlediska CO2, z hlediska nějakých pravidel, ale takovýto termín to přijímají jednotlivé země jako svůj budovatelský cíl. A já s panem premiérem Fialou velmi souhlasím, že pro nás je to nepřijatelné. Jenom si uvědomme, 2030 je za nějakých 9 let, pokud se nepletu, a za 9 let při naší obnově vozového parku a všeho pro ty lidi je to nepřijatelné, takže to je správná reakce a je potřeba o tom jednat, aby náhodou takováto legislativa nebyla přijata, protože to, co jak si probíhá s Green Dealem nebo s dalšími, to, co zažíváme teď s celým balíkem Fit for 55, tak je docela těžký dopad do naší ekonomiky. A já jsem a budu vždycky proti tomu, aby o technologiích rozhodovali úředníci od zeleného stolu a zakazovali je, či nějak je. Já si myslím, že o tom má rozhodnout trh, jakým způsobem, pokud se splní technické parametry, to je něco jiného, ale jakože by nějaký úředník zakázal prodej dieselových motorů, považuji za hloupost. Názor, že by o tom měl rozhodnout trh, to celkem chápu, tomu rozumím. Zajímá mě, co si myslí Rita Charanzová. Nestavíme se právě v této věci spalovacích motorů a jejich případného zákazu zbytečně do role jakýchsi kverulantů? Ne, to je téma, které rozděluje Evropu. Máme na to tady různé názory. Mně na tom návrhu upřímně nejvíc vadí to, že se tak jako dal návrh, aniž bychom třeba věděli, jaký to bude mít dopady v České republice. Tam není vůbec žádná dopadová studie na Českou republiku. A tohle jsou přesně věci, kterými v Bruselu vždycky vadí. Já jsem činím velmi kritická, že když už dáme takovýhle zásadní návrh, tak já tam musím vědět, jaký to bude mít dopad třeba na obyvatele České republiky. A to bude něco, co my v Evropském parlamentu třeba za naší delegaci budeme zvedat. Je důležité, jak se k tomu postaví tedy pan premiér Fiala, jakým způsobem bude vyjednávat v Bruselu, protože bude to hodně na něm a na jeho týmu, jak to vyjedná. Téma je to, jak říkám, které rozděluje
rozděluje Evropu. Na jednu stranu tady máme novou německou vládu, která chce dokonce ukončit prodej spalovacích motorů daleko dříve. Pak tady máme země Francie, Itálie, kteří jsou zdrženlivější jako Česká republika, takže nemyslím si, že je to úplně jako východ versus západ nebo Vyšegrád versus zbytek Evropy, že jsou tady další státy, které se k tomu přidávají a který chtějí možná trošku takový rozumnější přístup k téhle otázce. Markéta Gregorová už má posledních pár vteřin a může reagovat na tohle téma, ale prosím krátce. Já se domnívám, že je nutné být do nějaké míry ambiciozní, takže ačkoliv si nemyslím, že by tam měly být tvrdé deadliny v tom, kdy to začneme naplňovat, tak je nutné se bavit o tom, že tahle situace nastane, že dieselové motory prostě budou končit a jak na to ten náš průmysl připravit. Takže nebát se toho tématu a neříkat, že tohle se nestane nikdy, ale spíš se ptát, kdy a jak to můžeme udělat. Europoslankyně Markéta Gregorová a Dita Charanzová a také europoslanec Evžen Tošinovský. Teď byli hosty našeho dopoledního vysílání. Všem vám děkuji za vaše odpovědi, za vaše názory. Hodně zdraví a dobrý den. Děkujeme za pozvání. Na shledanou.